Steady, ready, go! Vítajte pri kapitole 801 Manga dojmov One Piece. Som šťastný, že si to môžem uvádzať ja. Ďakujem. Ešte mi rieš, že keď si taký track, sa kapitola menovala? 801... Nekeč... Nekecej ho! Počkaj... Ten chlapec vôbec neví. Teraz neviem. Opening declaration. OK, kapitola byla naprosto boží podle mě, což zjistíme i v tomhle videu, jak to probereme. Rozhodně byla lepší než ta předtím, s tím asi bude souhlasit více lidí, prostě i to hodnotení je vyšší. A čiž by som možno podotkol, že v nejakom jumpe si to tam pomýlili 800 z 801 a to prehodili ho milovaná. Yeah, yeah, yeah. 801 mala byť 800 a mala byť pred týždňom. No co už. Tak ako přeci na ponci trhou jak mesci, takže no, můžou se splíst. Každopádne k tému One Piece. Hned sme měli teda cover, tu stránku s Cavendishem a jeho koníkem. Koníček. A jako Cavendishe máme asi rádi po té, co tam vlastně dokázal, jak se nám přetočil jeho charakter, nejenom skrz Hakubu. Musí se povedat, že u Cavendishe se dost vyvinul ten jeho charakter počas Dressrosy z toho, že najprv to byl taký gejíček, kterého nikdo nemal rád. A namyšlený, otravný. No a teraz celkom ľudia si ho obubili a u mě hlavně stúpalo, keď zostal pri Lovovi. Že neodišiel, sadol si tam a je tam s ním. Zeštěpil jsem toho taky to stejně řekl, že no. V té chvíli mě fakt stoupnul, no, když jsme to recenzovali. To byl ten jeho moment. Každopádně to, že si tam společně žerou kytičky a nalívají tam vodičku jim, tak to je super a v pohodě stránka, ale trošku gay. Máme rádi Japoncov. OK, k té samotné kapitole. Wow. Jak by někdo něco tušil. A teraz si dáte, že... Kterým to bylo video, nevíš? 799 tuším. Já myslím, že to bylo ještě předtím, 8, 98. Ne, já si myslím, že to bylo 799, okolo okay. 26. minuty, keď jsem to hledal. Tuto s kamarátom jsme prostě foreshadowovali na Dressrosu, že se ještě Rob Lucci objavil. Tu kapitolu jste čítali a tu prvou stranu si určitě pamatáte. Čiže kdo tam je? První strana Rob Lucci, samozřejmě se nemenuje Rob Lucci, nebo autor Oda nám ho takhle nepředstaví, je to teda Superfool, Aegis. Z nějakého důvodu prostě Oda rád zakrývá oči furt. Nevím, čo to je, nějaká uchylka asi? Je, ale, ale tak brady vám ukáže. Ale jakož nikomu to nevadí, jen aj Orma zakryté oči. Jo, jo. No, každopádně, jak jsem se to čítal, jsem si pomalý prechádzal očami, a jsem říkal, že ty kokos, odkud poznám tu bratku? Ale, to si děláš srandu? Ne, ale že ty vole, že bratka, ale že no nič, vrátím se k tomu nejskoro, jdem očami ďalej, a Hattori, holub. Chápu, no, chápu. Ale to je, tohle je super, spíš mě se zajímalo, jaký, proč vlastně se jmenuje jinak, jo? Jestli chce jako se novým štítem jakoby Rob Lucci fungovat, jestli prostě po té svojí porážce, kterou utrpěl, tak chce ale jako... Ale toho se volá jinak. No, Aegis ne? Ne, Aegis je jakože to Zero. To jo, takhle! Aegis Zero. Tak to se omlouvám, jsem... Aegis je Zero. Já jsem pochopil, že to je přímo název tady toho člověka, co tam sedí, Roba, víš? Ne, to zase... Jo, oh, okay, tak to je v pohodě. Což taky mě navádí, k tomu, že my jsme se ještě celou Dressrosu říkali, že Superfool se nám tam ukázala, ta Zero. A furt jsme si říkali, že to je parta jako takých noobů, protože tehdy tam ti podřadní vojáci z TCP, tak víš co, dostali na prdel od Kanjura, ne od Kinemona. Jo, když ho pronásledovali tehdy. No, ale to... CP Zero už tam nebylo. CP Zero jen přišlo, no. Vyřešilo to, že občania Dressrosy se, že se nemají být, v panike, že král ďalej zostává, do Flamingo je naďalej s Čibukajom a že len došlo akože k nějakému omilu. A vtedy se ještě chvíli prošli pod Dressrosy a potom odišli. No jasně, no, jo. Ale tehdy říkám, že jsem nechápal jejich význam v tom ději a teď jsem rád, že aspoň trošku jako je mi to vysvětleno. No, jo. K té druhé postavě. Té druhé, tak já jsem si od začátku teda nějak neuvědomil, je to nakonec Spandman. No, že to nemám úplně potvrzený, ne? Jakože to, že to spousta lidí říká na netu. Jakože není to potvrzené. Ta podoba tam je. Podoba tam je, to je jedna věc. Druhá věc je, že CP Zero, teda CP9 malo cover story. Na konci tohto cover story o nich Rob Lucci povedal, že si pre Spandmana príde. No a tým, že teraz dosť jasne bolo z týchto pár bublín, pocití, že Spandman pracuje vlastne pod, pod Lucci'm. No a ešte aj v tej jeho poslednej bubline hovorí, že just like you, akože že shit. No jasne, no. Jako jde vidieť, že se zná, ja, ako je to Spandman, určite. Ďalšia vec, že Spandman teraz hovorí Lucci'mu sir. Tak no jasne, no. Taková pěkná výměna pozicí, no. Je to dobrý. To je to, že Oda rád ťahá staré charaktery tam. Určite.
No, ale tohle jsme... Tohle je věc, na kterou jsme, jedna z mála, kterou jsme věděli, že prostě nastane. Můžeme spekulovat o tom, že se vrátí jedna z měsíců, blablabla, ale tohle jsme věděli na 100%. No, to, prostě, to já mám pocit, že to bylo ani řečeno někdy, ne? Že Oda nějak řekl, že určitě se do příběhu ještě dostanou. Nebo ne? Tak to už tě nevím. Nevíš, no. No, každopádně tohle jsme fakt věděli na 100%, takže nejde o to překvapení, spíš jsme rádi, že konečně je to tady. Takže tím bych to jakože uzavřel, tuhle linku. Zbytek Dressrosy si samozřejmě oslavuje. Oslavuje to, že jejich město je konečně zase volný. Tak tam je taky krásný prechod toho, že keď se ten narrator tam rozpráva a rozpráva o tom, že čo je vlastně Dressrosa. A keď si pamätáte, keď jsme přišli na Dressrosu, tak tam tiež rozprával narrator o tom, že toto je město prostě vášně a lásky a že tam je taká ta jedna taká nezvyčajná věc, že ľudia tam žijú v úplnej harmonii s hračkami. No a teraz to skončilo a vlastně bylo viac menej to isté, s tým, že ale to skončilo tak, že ľudia tam žijú v harmonii ako s niečím neobvyklými, s trpaslíkami bílými. Jo, jo, což bylo pekný, no. Což, to je zase pekná parafráza na začátku. A ľudia teda na Dressrose už vedia o bílách, prijali, žijú s nimi šťastne. Manšer byla taky přijímutá. No, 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 a to mi prišlo strašne vtipné, že proste ja som sa pozeral na ten panel a tam hľadal nejakú LCDčku, nejaký obraz, kde by to bolo zvyčené. Jak mohli všetci tí ľudia vidieť na tú malú na to malého trpaslíka, že roztrvěl. A jo? Prostě, život je fakt. To je jako pravda, no, to je pravda. Sakra, to jsem si vlastně uvědomil. No a... Ale to nevíš, ale oni mají určitě na očích nějaký speciální usopový vynálezy. Usop. Usop, pardon, no. No, ale to dávali ho asi mu papíry s těmi sochami, lebo jsou tři a sochy jsou tři. A máme tam teda odozvu na to, že bude znovu stretnutí králov. Což je věc, kterou podle mého názoru, spousta lidí taky už zapomněla. Jo? Že jsme tehdy, jak jsme se o tom bavili, nebyli úplně poslední a první, kdo by tohle zapomněli. A ten jejich meeting, který se teda nazývá Reverie, jak se to vyslovuje? Ještě asi tak nějak. Reverie. No, je to teda, myslím, že zachovaný název, má to tak Manga Streamy, Manga Panda. Ne, je to i na Wikipedii, oni to stěhali z Wikipedii pravděpodobně, takže. Každopádně tohle setkání se koná jednou za 4 roky. Každé čtyři roky. Super. Což vlastně tak pěkně vychází, protože tehdy se o tom jenom zmiňovali, tehdy to bylo... To bylo o flashbacku iba. S Vapolem a s... Tam Dalton si vzpomínal na Vivi a to, že... Jo. No a ty 4 roky teda uplynuli a máme tu chvíli, kdy se setkají králové. A teď ještě, než budeme dál řešit tu kapitolu, tak pojďme si říct, kdo by tam mohl být u toho setkání. No, takže víme určitě, že tam bude Nefertari Cobra. To by bylo hodně hovno, kdyby nebyl. No jasné, ono patří do World Governmentu a okrem toho rod Nefertari je jeden z těch 20, který zakladal World Government. Akorát s tím, že oni byli jediný rod, který se rozhodli zůstat vo svém 4000-ročnom paláci. Hezky. A... Bys mohl psát historii, nebo kronikovat listy. Okay. No, a... Takže mimo Kobru tam máme teda samozřejmě Rikua no, za Dressrosu. Potom, já nevím, jak je momentálně na tom Drum Island. Královstvo Drum, kde je král teraz Dalton, ostrov, z kterého pochádza Chopper, lebo byl tam Vapol, lenže ten už králom není. Čiže... Já jsem to nikdy nebral jako, ale... že to je tak důležitý, ten ostrov, tyjo. Ten že to je fakt to království, já jsem to vůbec nějak to vytvořil. Je to království, ono aj keď ten Vapol bojoval, tak on hovoril, že tam tedy patří jakože do tej organizácie BG. No a tak nevím, či ještě furt patria pod něho, ale tak asi hej, keď se zmenil král, tak si myslím, že furt patria. Keďže na Dressrosu se tiež zmenil král a Riku tam je, ide na tu, chystá se na tu stretnutie, tak asi hej. Čiže bude tam Dalton. To tu máme třetího teda, zastupitele. No tak Riku, okay, počítám Riku, tak třetí. Potom by tam mohl ty říkal být Fishman Island, no. By tam mohl být Neptun, který tiež patří do VG. No to máme 4, ale vím si, že to království je... No jej, jasné, strašně. To bude zase tuna nových postav. To bylo nějakých, kolko združuje World Government? Tuším nějakých okolo 200, nějakých 170 to tuším. No samozřejmě, ale nepředstaví všechny, spíš bude nějaká desítka třeba rejmanější. No, určitě. No každopádně tohle setkání si myslím, že bude zajímavé hlavně, protože my zase budeme zjišťovat novinky. Jo? No určitě. Kolem toho světa. No, a to je prostě, to je věc, na kterou se určitě bychom se měli těšit. No. Tím, že jsou to hlavně králi a královstva nejvíc ohrožuje asi dragon. Alebo vlastně ne, že zhadzuje, ale... No, jako tu jejich autoritu samozřejmě zhadzuje. Zdrojuje vlády a dává vlastně svobodu tým krajinám. Proto revolucionář. Čiže asi toho tam budu nejvíc řešit. No, se tam můžu nejvíc obávat, že? Jako organizace království, tak... Jasně, když prostě ubudají členové, tak koho by si se nejvíc bal? Pirátov, který ohrožují království, ale furt královstva fungují. A je dost vidno, že oni moc pirátov neřeší ty království, že prostě k tomu no uvidíme, každopádně já se fakt, my
jako speciálně na tuhle kapitolu, až tam budou, doufám, že jako Námoda neudělá zase jenom nějaký malý teasing a že to nepřeskočí nějakým způsobem, tak fakt jako na tuhle kapitolu se obzvlášť hodně těším, protože tam bude fakt mrtě novinek a bude strašně hezký vidět zase prostě Kobru a spol, jo. To určitě, potom časem. A bez tak se tam nějak procpej vyví, že pojede s ním na výlet. A tím, že to bude slum, bude to za pár kapitol, a nebylo by zlé, kdyby aj ten meeting nějak spojil s těmi novinkami z osvěta, kdy zase lidé z těch dědin, vesnic reagují na to, že na nové odměny Slamako. Určitě no. A k tomu se ještě dostaneme, ještě ukončíme Dressrosu tím, že mají teda sochy, tři hrdinové. Ano, Luffy dostal ještě svou sochu, asi bude bronzová. Když ho tam nemoc poznat, což je škoda. No, tak Luffy, no, to bude jasně, asi. No. Máme tam teda Kyrose. No a Gadus obtěž má svou suchu. A to je zase jako smutný, že se dostal ten výraz. Víš, jak musí být těžký vypracovávat ten jazyk vlnitej? To musí být brusinu. Ne, to má prostě highest priority. No a to máš na komu? Na tričku, hej, pěkně, to jsem si ani teď nevšiml. Teď jak jsem se dobrý. Ej, já jsem si to těž nevšiml, já jsem to potom, až někdo mi to... Takže Kuma na tričku, malé holčičky, která sedí. Já jsem hledal nějaké detaily na těch sochách a vůbec jsem si nevšiml, že nějaké tričko tam je. Takže Kuma na triku, cool, jdem dál. Jdem dál na Širé moře. To je to dokončení, jak jsi říkal. Takže to už nic, okay. Širé moře s Fujitorou, Sengokem, Doflamingem a Tsuru. Jmenuje se Tsuru? Není Tsuru. Ale tohle byla strašně zajímavá část. Jako. Nejenom skrz to, že nám týznul zas něco, ale to bylo strašně to napětí, to bylo cítit. Ale ta reč toho Doflamingo je postava, která tu reč vě. Či už to byl Marineford a jeho reč o spravedlnosti. Jo, on nemusí říct mnoho, ale fakt jako to, co řekne, to je zlato, tyjo. Prostě, ale je ten jeho dubbing v tom, jakože celkom se těším, že toto si prostě pustím na YouTube. To bude v AMVčkách, hrozně moc, tyjo, tohle. To bude, aaaah, aby se bude dal vysvá AMVčku, Throne Wars. OK, tak jo, Fujitora je furt naštvaný skrz to, že dokud nedostane hlavy Slamáka a spol, tak nemá otevřený vrata do Marňákovského sídla, což je pochopitelný. Líbí se mi, že Sengoku si z něho dělal srandu, že kdyby nebyl takový paličák, jo, tak prostě, kdyby se omluvil. Ale Fujitora ne, Fujitora má svou píchu a neudělá to, což se mi taky líbilo. Že, jo. Počkej, tam to nebylo? Jo, bylo to tam. No ale, hej no. Jo, protože, ale tu zase mě musím povedat, že prvýkrát Fujitora spadl. Jak to? Lebo s tým, že on... Já začínám nechápat tu postavu, co on robí. No on je furt jakoby... Lebo teraz, on vlastně povedal, on jich tam nechal jít na té Dressrosu, jakože dal jim dáš, nechal jich prostě slobodně odplůť a jakože odjít, no a teraz jich chce zase jít prenasledovat. Já to nějak nechápím. Tak ale Smokro dělá to nějak podobný jako, Smokro dělá to stejný. Myslím si, že taky nechal upláchnout a stejně po nich. No nechal, ale tak tam bylo jakože něco, že jemu pomohli, nebo pomohli. Ale Fujitorovi taky pomohli. No že ten Fujitora on jich raz, no a to je jedno. No ale jako to, co ty myslíš, chápu jako jo. Je to takový prostě divný, ale... Je tam dobrá linka s tým Smokrom, ale nevím, je to také... Nefunguje to prostě u Fujitory pro tebe, no pohodně. Divné, já Fujitoru furt jako, jsem ti říkal, že mě stopnul tehdy, ale furt ho mám jak, já nevím prostě. Já jsem ho mal celkom tak stálo, ale to je skvěl, prostě to už jsem fakt to odmětěný, já už jsem myslel jako, že už ho nechal. Jasně, už to máme uzavřený tuhle linku, no. Okay, no ale máme Dressrosu aspoň zatvorenou. Což mělo být už dřív. Každopádně k tomu rozhovoru Tsuru a Doflamingo. Wow. S tím, že Doflamingo nám tam zase foreshadowuje něco, co už víme, že se blíží velký zmetok vo světě, bude velká vojna, budou velké bitky a budou strašně velké změny. Mně se strašně líbí, jak on se jí přímo vysmíval, že si to vlastně zavinili všechno sami. Že kdyby Doflamingo nechali být na pokoju, takže by bylo, že on by to dokázal jako ustát, jo? Ten příliv, co se chystá. Tak, ale no, on by jich věděl skorigovat. Právě. Tím, že on má celý ten underground pod palcem, tak pocvítí. A jako smutně, jako on na jednu stranu on tu pravdu má, že? Protože teď se ta zem celá otřese. Skrz to, že Piráti jsou opravdu free. Jasné, no. S tím, že několik těch královstev se tam teda zopre, ty vojny jsou tam, vytvořila se, vidíš, ta aliancia, dovi, koľko ještě lidí se další zoprelo voči teda tomu systému. Potom navíše Kaido, Big Mom těž obchoduje s Jokerom, Toshinokony oni chceli koupit cez Cezara. Se svět se obrátí, tyjo, z hru nohama. Vlastně bude to bordel, bude to boží! Bude to boží, bude to takový Mad Max pirátským stylu. OK, měli jsme tam tu nádhernou stránku, kdy nám ukazoval všechny známé postavy. Zase byli ve stínu, zase parádně namluvené jako vždycky. Měli jsme tam všech 11 super, no. Měli jsme tam teda bohužel neucelený Shichibukai. Chyběl nám tam jeden, s tím, že Doflamingo ten je minulej, Aloe je minulej, no. Takže tři nový potenciální. S tím ale, že pod tím bugin to může být ten Doflamingo,
alebo to bude môcť byť nejaký ten 7. Niečo tam možno nejak zamaskovaný alebo tak. No. Jasně, no. No, Jonko, jinak máme všechny 4 teda konečně s tím, že jsme se shodli spolu, že jak Kaido, tak Big Mom vůbec nevypadají podle toho, jak nám zatím představili. To je úplně divné, no. Jak kdyby tu stránka už byla dřív namalovaná. No, ale jinak, keď jsem toto pozeral a zkoumal ten panel celý, tak mě tak napadlo, že proč teda Kaida zase nenakreslili jinak. Lebo ono předtím dával vždycky do těňov a za každou byl nakreslený jinak. No a potom si hovorím, že no, ale možno to dávalo trochu zmysel kvůli tomu, že on je ten 100 Beast. Možno vymení tě podoby a že prostě kvůli tomu ho vždycky nakreslí. To je to, co jsem ti řekl, že takže ho i teda nenakreslí, ne? Tak on vypadá trošku jinak, jakože mně přijde ten rybák úplně jiný. No nevím, ale má tam tě rohy a má, není taky ten škodoradostný úsměv, taky nasratý a fuziky tam má dělej, no. Nevím. My jsme to tehdy řešili s tou kapitolou 795, kdy jsem říkal, že by se mě líbilo, kdyby on měl ten název po tom, že přibírá schopnosti těch zvířat všech, jo? Že by se tím pádem i měnila celého struktura těla. Ale uvidíme, jako, jak to bude fungovat. Určitě tady máme poznatek, jako, že by mohl měnit podobu. Jako, to už by fakt odebil Bůh, jako, jo? Ale kdyby to takhle dopředu. Ej, nechce se mi tomu věřit, nechce. Každopádně nemáš odůvodnění, proč Big Man vypadá jinak. My jsme sice ho neviděli kompletně. Vyzerá tak zvláštně, no. Je to, ale hej, jakože. Vůbec mi to ani nepřipomíná ženskou. Ale víš co, lutujem, že není tam plný potenciál Black Bear. No, ale teraz je, že už má velkou, prostě už to víme, že už má na těch cudíkov a je to tam ten hok, to tam tak zakrývá. Každopádně, ještě pojď Mariňákům, vej, jsme to dobře řekli oba. Pojď Mariňákům ještě, tady, ty jsi hodně dlouho, já si pamatuju ještě v době, kdy zašel timeskip. Ty jsi strašně nadával tehdy na nový opening na Fishman Island, protože jsi byl nasraný, že tam ukázali oči Akainovi. Ty jsi totiž vždycky si myslel, že Kaido, Akainu přišel jakoby o zrak díky souboji s... Ne, to jsem si já vždycky nemyslel. Já jsem na to hovoril, že to ukázali a přitom ještě jeho oči nebyly ukázané. Jasně, což se nám potom potvrdilo, že on ty oči má v pořádku. S tím, že já jsem to tak řešil tak, že jich tění, jo, protože například i v Marineford jich tění, když se vždycky tu čapku, no. No, vždycky tam má ten shield. To je ten jeho štýl, no. Ale ako nehovoril som, že on je slepý. Ja som nehovoril, že, no, že je tam taká možnosť, ale jo, tak, uvidíme. Jo, každopádne má úplne ty berez zisky na tých bokách, to je perfektní. Tak niečo získať musel. No, my máme tam i Fujitoru a Kizaru, ale pak tam máme ešte po pravé strane od Kizara. Rokugyu. Tam máme... Ružová opice? Nebo ne, co to má být? Ne, Green Bull. Jo, jasne, Green Bull, jo. Ne. Sorry, jo. Čeky za rovi opice, ne? Jo, jo. Aspoň máš fail na druhou opice. Kizaru je opice, jasně. A ona je žlutá. No je, no. No žlutá opice, no jasně. Jsem věděl, jo. Ne, právě, ružovou tu ještě nemám. No, si myslím, to je Luffy, víš? Hej, ružová opice je Ivankou. OK, Green Bull, zelený bík. Máme teda tam schovanou postavu, vypadá to, že má... Že to nebude žádný stařešina, nebo aspoň takhle mi to připadá z toho stínu. Má jakoby nadýchaný tmavý vlasy. Zvláštní, že... A má ten bedesovský pláž, že každý marinář. Co máš na to, že by to byla ženská, kdy má také vlasy, taky zvláštní. Ne. Ale tak vlastně proč ne, že jo? Jako, ale ne, já si myslím, že tohle zachová u mužů. Že to já si myslím, že prostě ty chlapy by měly být nejsilnější. Sorry, no offense. A ještě samozřejmě řekni nějaký další teorie o tom, že to Luffyho máma a podobné věci. Ne, ne. Keď jsi nějakou teorii ode mě o Luffyho máme, tak OK, dostaneš. Podle mě se Dragon stal revolucionárem kvůli tomu, že mu zabili manželku Luffyho matku. OK. OK. Až tam má nějaký ten... Za 530 kapitol si řeknem. Až tam má nějaký ten startup. OK, to je. Zapamatujte si to. Není to len kvůli tomu, ale je tam nějaká ta spušť, ten trigger. OK, každopádně poslední věc těm Mariňákům admirálům, je tam prostě náznak té postavy toho Green Bulla a jsem mrtě nadšený z toho, že se blížíme určitě k tomu odhalení. A určitě bude dost dobře vyzerať, protože... Fujitora je komická postava. Ale v nějakom SBSku on totiž to povedal, no. Že už má navrhnutý design toho admirála, a těší se na to, až bude moct tu postavu nakreslit. OK, OK. Ale aby trochu toho charizmatu nehodil už Kaidovi, protože Kaido vypadá podle doby jako fantastická postava designově, jo? Takže doufám, že to zůstane i u toho Green Bulla. Ale my možná vždycky taky, si to bude, že Shanks a Kaido těž vyzerá úplně jinak. Jasně, no. A obě dva mají svoju... Tu charizmatu, auru, jasně. Odlišitelnou auru. OK. No a poslední tu máme 4 postavy z revolucionářů. S tím, že trochu nám teda jsou nejmo jasný a jeden je taky novou nejmě ještě. No, ale když tam je, když tam je, prostě... Kdo to bude, kdo? Já bych to tipnul na typa, který hned umře.
Já myslím, že to bude Dragonův určitě brácha. Next page. Růžová opice. Ok, růžová opice. Jo, tady teda jsme měli ten rozhovor, který jsme už tady říkali. Throne Wars se chystá, bude to obrovský. Tohle je ta válka, o které Oda mluví. Kto získá nadvládu nad celým morem, nad celým One Piece'um? Myslíš, že to ta stejná válka, o které mluví Kaido? Já si myslím, že hej. Já si myslím, že teda se to všechno začíná tušit už okolo toho, že už to začíná štartovat. S tým aj, že Doflamingo tam povedal, že chce každý den noviny. Lebo teraz každý den to budu šupit od teraz. Fakt. No ale víš to, tam je 50 kapitol jeden den. Já, tak teraz to se stala během kolko, no. Tých 97 alebo 95 kapitol se stalo během dňa a zvyšok se stalo počas trojho dňa. Hrozně. Takže to je fakt hrozný. No, každopádně ta válka je konečně tady. My jsme úplně fakt blízko u ní. I když to bude třeba za 100, 150 kapitol to vypukne, tak je to tady. A já se jenom obávám, aby prostě fakt nebylo těch 300, 400 kapitol do finále, fakt jenom čistě ta válka. Mám z toho strach prostě. Jako na jednu stranu to hrozně chci. Hej, nemusíš se bát toho, že tam budou iba boje. To já vím. Víš, že Oda rád ukazuje ten střed, a ještě tam strašně veľa informací a strašně veľa postav. To, že jsme se o tom minule bavili, nebudeme to vyťahovať. Že strašně nevíme. Fakt se nemusíš bát toho, že to bude iba o té vojně. Skôr ta vojna bude něco také, jakože ta celá saga, že bude to ta zadná linka a celý ten svět bude v takom zmetku a budou mít také problémy, zrazu už tě také. Ten systém, který byl daný, který fungoval doteraz, už nebude fungovat. No, což je pochopitelné, no, jasně. No, uvidíme. Ještě teda k té dvojstránce, kde jsme měli vyhlášení té války, tak tam máme postavu s Kaidovou vlajkou. Která chce osvobodit Doflaminga. Která chce osvobodit Doflaminga a kapitán se volá Captain Jack. Captain Jack, s tím, že vypadá ten ksicht hodně jako sekerník Morgan. Ksicht, minimálně tu bradu, tu mechanickou bradu. Hej, že dost lidí si to myslí, ale myslím, že obidva jsme dospěli k tomu názoru, že by to bylo tak odveci trochu, kdyby se Morgan zrazu ocitl na světě pod jedným z Yonkou, stál se pirátom, stál se k tomu ještě kapitánom. Je to nepravděpodobný prostě. Naučil jsem věci tým haky a mohl by si uperit prostě na úrovni s Luffym nějaké. Hej. No, každopádně jeho loď má tam vlajku Kaidovu a jak je vždycky nějaké zvieratko nebo něco na predí lodi, tak tam má slona. No a tím, že Zou Island je vlastně po japonský slon, takže celkom by bylo možné, jak právě odišel stáď. No, ono upřímně i ten týpek, co vyhlíží dalekohledem a co informuje kapitána Jacka, tak má hodně podobné oblečení jako ti barbaři na ostrově, kdy pronásledovali Sanjiho a Rami. A má i nějaké rohy, čiže no, by mohl být nějaký. Já bych řekl, že právě to je stejná skupinka lidí, kteří jsou na Zou teď proti zbytku slamákům. No, ale anyway, tím, že máme tam 4 vojové mariňácké lodě a jsou tam, je tam bývalý Fleet Admiral, je tam potom momentální admirál a je tam ještě, Curu bude určitě Beast, těž to, protože se nemusíme nějak bát, předzáleně z Galpové generace. Takže... No, jako nemá šanci, absolutně. Takže podle mě v férovém boji to nebude a bude to skoro nějaký taký trik, kde bude použité nějaký Devil Fruit. A ty čekáš, jako, že doufám, kdo bude osvobozen? Já si myslím, že hej, ale už to nebude dorešené tu. Doflamingo jsem to prostě někde objavil. Jasně, to bez zase to a Luffy. Ale já si fakt myslím, že Doflamingo bude osvobodený. S tím, že Doflamingo prostě One Piece potřebujete jeho reči. No, hej. To jasně, no. To je jedna věc. Druhá věc, Oda nezabíjá svoje postavy. A já si myslím, že zrovna Doflamingo padne. Ale Doflamingo je právě z těch důležitějších tam. Další věc, on je jeden z těch tenirubitov a tenirubitov naháňa strach. No, když naháňa někomu strach, tak ho prostě nezavřeš do nějaké věznice, ne? Zabiješ ho. Zabiješ ho, ne? Prostě to... Aby to tam mohlo všetkým vykecať, že čo Nation Treasure, alebo aby, keby sa náhodou oslobodil, hej, im to dal nedobytný, ale už dvakrát sa stalo, že stáť, ale proste utekli piráti. Čiže... Ja to chápu, čo sa kam míříš tým, no. No, jo? Čiže, aj keď tam bolo podané, že asi mieria do Impeldownu, nebolo, tu nepovedal, no, on to že, ako ale, že ideme tam. Ja bych řekl, že pro neho budú mať fakt ne Impeldown, ale nejakú specializovanú přímo väznici. No, a ja si myslím, že tam ani nedostane. OK, bylo by, jako, já se obávám bohužel, že jinak by ho Oda asi už sejmul, kdyby s ním neměl plány, jo. A s tím Amanové okuliare, čiže od Mariňáku je celkem pěkné, že mu zaobstarali, ale... Počkej, jsem si to nevšiml, ani.
Hej, fakt že jo? OK, nebo to je chyba Odova. Teď ale k té poslední důležité části, a to odměny a celkově Bartolomeo a jeho faninkoství v jeho filmu. A Glenn Groovy jsem byl. To je hrozný, jo. Jako, mě to pobavilo, ale to už je fakt šílené. Hej, mě to těž pobavilo s tím, že jsem ale mal i zármutok smutku, protože se mi nepodarilo odhalit, že čo je Bartolomeova loď. S tím, že jsem myslel, že to byl Tiger, ale nepřišel jsem na to, že komu by mohl Tiger teoreticky patřit. Jak může, ale jak to bylo vtipně, jak může, má to toho Luffyho a tu máš Going Merry jako na tom stejně. Jasně, a jak může Barto vědět, že Luffy vždycky v tom popředí seděl? Já si myslím, že to je právě odkaz na to, že Luffy pořád je na té hlavě. Ne, prostě Luffy je kapitán, tak si ho dal dopredu, ne? A to je celé. S tím, že ruky se mu natěhují jako komu. A keď si ještě všimneš, tak tam má ten štýl tu jeho košilku má ještě s pretimeskipem. Ještě před timeskipem, jasně, no. No jo, boží, boží. OK, a máme tam teda vysvětlení i Vivrecard, což je taky super, že budou... Každý si od toho... Dokážu se stretnout, jasně. Což je super. Mimochodem, Vivrecard se mě vždycky přišlo v tom One Piece světě jako strašně taková kouzelná fazolka taková, prostě jakoby hrozně... To máš něco jak den ten muž, ne? No, jako jo, ale je to takový hrozně, mně se to strašně líbí, ale trošku mi to tam jakoby vždycky nezapadalo do toho světa. To jsou také ty věci od Ove, které tam prostě dává, aby ten svět nějak fungoval. Ale tam musel od začátku, a, no. No, aby mohl používat, no, aby ten svět nějak věděl ťahat někam. Já si myslím, že kdyby třeba časem měl jakoby možnost, tak by to třeba trošku pozměnil a dal tomu větší jakoby smysl, víš, aby to nebylo tak, no, tak kouzelný. Co tam dáš, jako GPS nebo něco aspoň? Kdo ví, jako, ale... Ale myslím, ne... že ta Vivrecard to je vlastně z tvojho těla životná síla, která se ťahá k té druhé. Čiže nějak si myslím, to tam dává, ale je to tiež nějaká magia. A čo keď možno Vivrecard jsou nějaké karty, které nějaký Devil Fruit používá? Jako určitě, bylo by to možné. A Devil Fruit je také kůzlo, ne? Je to, jasně, no. No uvidíme, Bartolomeova posádka každopádně jsou úplně stejně magoři jako samotný Bartolomeo. Čože super, ale keď byl kapitán... Souhlas. Je to super, že to takto je. Jinak spousta postav, co tady jako dělají to brečení, tak mě přijde, že mají podobný styl oblečení jak Luffy. Jo. Všichni mají prostě rozeplý ty, ukazují jenom hrudníky. Jo. Já přijde, že jako možná i v tomhle nějaký smysl. Jo. No, možná tam je nějaký. Že vypadají prostě jako takový Luffy. Jo. To se mě nevšiml, no. Takže, sranda, no. Takže tak. Líbilo se mně, že Bellamy. Ale já jsem si ještě počítal ten Vivrecard, že... jak se vlastně vyrábá ten Vivrecard? To furt nevíme. A s tím, že Sabo si to len tak vytvoril? No. Jak se to vytvárá, ten papír? Tak proč to mohlo to tam ukázat, ne? Tak to nevíme ani Dead Mushi, jak se stvořili. Když to není taký problém, tak to tam mohlo prostě ukázat, mě by to zajímalo. Já si právě myslím, že tohle je ta věc, která spíš bude fakt jenom to, že v tom světě to je zakotvený a že to tam je, no. To, no. Okay. Jo. Dobre, pokud to funguje, tak okay. Podobně jak nikdy nebude vysvětlený, proč když se žereš žáblovo ovoce, tak se nemůžeš plavat. To je prostě věc, to je zákon, to je daná věc podle mě. Ne, o tom, já si myslím, že Devil Fruit bude vysvětlený. Teda on teda bylo povedané, že bude vysvětlený Vegapunkom. Ale jako nebylo podané, že bude vysvětlený, proč on nedokáže plavat. OK, dobře. Ale... No, ještě teda poslední, k tomu Bellamymu, já jsem strašně rád, jak to bylo řešeno, jsem rád, že na něho nezapomněl, protože já si myslím, že Bellamy taky bude důležitá postava, přece by se tam takhle nevracel. No, nebude nějak důležitá, ale myslím, že se zúčastní. Jasně, ale zúčastní se, já si myslím, že bude mít dost hrdinský moment nějaký. S tím, jak on je vlastně paličák, tak vůbec bych se nedíval. A já mám Bellamyho právě rád, takže doufám, že ten prostor bude. Zbytek té posádky se rozloučili, bylo to pěkný. Líbila se mně i ta spodní dvojstránka, kde Luffy v té své typické poze na barelu nad Gina sedí a probírá jakoby ty své srandičky. S tím, že už tam Zoro pročítá noviny. Je, to jsem si těšil, no. Já jsem si říkal, že to fakt, že zrušit asi noviny. Ale nebo jsem šel s mnou s Robinem, taky má taky dementní úsměv, taky ne. Robin poslední dobou mě nezajímá vůbec. No, k těm novinám, k těm odměnám, pojďme. Ještě teda má úplně nádhernou ceremoniál. Hey, bylo to celé funny, jak tam potěhal ten koberec Luffymu a hádzali tam ty lupinky, jak na skladbu, že po mě, a potom jak se vůbec nestaral olova, že jinak by the way, že to je vlastně jsem vyhodil, ale nějaké by si chtěl vědět, tak no. Takže Bartolom má zarmované jeho plakaty s tím, že tam má ještě jich podpisy a já teda nepoznám japonské písmo, alebo skôr znaky, lepšie povedané. Ale zistěval jsem si, že minimálně Luffy se tam nepodpísal jako Luffy, ale podpísal se tam jako my, čiže já. Aha, no což by dávalo na Luffyho smysl, jako by ale, smysl. Ale je to funny, jo. Jo, okay. Taky doplný. A jinak jsem zjišťoval ty čtyři další? Myslím, že Robin tam něco napísala v smysle, že pro jako Chicken Guy. Jo. A už nevím, nebo tam vidíš, že nějaké kudy jako takové. Tohle bude určitě Franky, tam nějaký šrobovák. Já si myslím, že to je nějaký úsob, nebo taky něco takové. A jo, jasně, jo. Tak hvězdička, tak to Frank, bude Franky. To je Franky, Franky hvězdička určitě 100%. Amík vlastně, jasně, no. Jo, Franky. No. OK, no to je jedno, jdem dál, jdem k těm odměnám.
protože jsou fantastický. A nejsou vůbec takový, jak jsme očekávali, protože 500 milionů pro Lufiona přišlo hrozně málo. Píšu, no, určitě. Na to, akože dobré, víme, že nad 300 milionů odměna stupá už pomalšie, ale aj tak my si mysleli, že toľko vecí, čo sa tam stalo, že Law s Luffym vytvorili tú alianciu, zase zasiali na ďalšom ostrove, ktorý je pod vládou World Government, či už Dressrosa alebo Fishman Island, alebo zastavili celosvetový vysielanie do Undergroundu, na Punk Hazardu, či porazili tam Smokera, alebo porazili, odbavili sa ďalšie Shichibukaya, nastolili inú vládu na Dressrose. Tak to sa strašne moc vecí. No a postavili sa tam Big Mom, a zistilo sa, že Sabo je brat, akože veľvoci na druhý. No proste môžeme pokračovať, stalo sa to strašne veľa a strašne podľa mňa dôležitých vecí a stúplo to iba o stovku. Mne to přijde smiešný vúči ostatním postavám, teď mluvím o 10 supernovách, ktorí podľa mňa neudelali tolik vecí jak on a mají srovnatelné výsledky. A to mě prostě vadí, jako. To mě fakt vadí. Tohle si myslím, že celkově ten systém odměn je v celém Abyssu hodně takový nedořešený. Jakože si to tam prostě ty čísla střílí ne, různě. No, nevím. Ale přijde mi to také, že prostě je to málo. Na to, kolko za věci fakt stalo, tak je to málo. No, jako, pamatuješ si, kolik na Krokodil tehdy úplně na začátku? 60-50? Ještě předtím, než se stalo Shichibukaya? No. Když tehdy Luffy proti němu šel do té Alabasty. 81. No a Franky má prostě 94 a taky, nepřijde mi to prostě úměrný. Já nevím, fakt jsem s tím strašně nespokojen s těma odměnama. Celkově. Jediné, co mě potěšilo, tak God Usopp, jo? Ale tak to je proto, protože... Zoro, ne? Prostě 200 milionů těž. Je vlastně, on měl jenom 120. A vidíš, to mi taky přijde směšný, že Zoro do té doby měl jenom 120. A by to nějaká postava, ne? A čo všechno dokáže? Ty pravá ruka kapitána, no. A druhý nejsilnější. To je směšný, to je. Fakt je to směšný. Líbí se mi teda, že každý tam má novou fotku. Myslím, že i Robin má novou, ne? Hej, má. Jo. Všichni mají. Všichni, jo. Kdo je fotí? Myslíš, že to je Absalom? Může být, no. Ale jak se tam kurva může dostat z těch situací? Tohle přece nemohli tak někdo vyfotit prostě. To je taky nedomyšlený. To je hrozně nedomyšlený. Kdo by si fotil, vole, mrtvě Usopa, jako držel ten Hyrugin ve vzduchu? No je dobré, ale... Kdo by ho fotil? To by musel mít extrémní zoom, vole. Tak počkej, tak toto je ještě více pravděpodobně, než Sanjiho fotka z Okama Islandu. No. To je úplně jako... Ale je prostě, tam je nějaký další schovaný fan, který posílá fotky. Já nevím, hej, je to nedomyslené, je to také no. Ale těm odměnám teda, takže Zoro i Luffy přijde nám to málo. No takhle, Zoro by to stouplo o hodně, ale on měl menší předtím. Ne, ale je to dostatočné na to, že... Dostal víc než Luffy, no. Niko, na to, že udělalo fakt úplně nic tam, tak by to taky stouplo. Kolik na 90, myslím, ne? No opade vlastně každý. Robin? No. Tam byla... 80. Ale ona to měla jenom skrz to, že se narodila jako... Ona mala, jak byla, prvou mala 79 a potom mala tuším 80. No. Což je o 50 jenom skrz to, že se zúčastnila, ale ona nic nedokázala tam, nic. No, ani zapomněla na to, že si může vytvořit křídla, když padala, vole. Dokázala se premění na hračku. Oni na ně všichni zapomněli, vole. Jako jediná zostávka. Ne, jako tohle fakt neuměrný, Robin se měl stoupnout, jako za co? Že se zúčastnila, jsem všichni zúčastněný. A no, Franky, který... Tak to 50 milionů dostal každý za to zúčastnění. Jasně. Ale je jasné, že podle mě Franky má dostat určitě více. Zničil továrnu, sejmul seniora Pinka, celkově tam udělal obrovskou revoltu, do toho je naprosto boží a mechanický, všichni můžou říkat, že může ohrožovat kohokoliv. A prostě oni mu to... A i napak Hazardu porazil Baby Fight s Buffalo. Přesně. To je prostě... Ne, vole, Franky 94 milionů. What? Na 50, no. What? To mě přijde úplně fakt strašně nespravedlivé. Na to jsme se zhodli, no, na těch odměnách. Líbilo se mi, že i Franky přímo jako nadává na to, že prostě má tak málo, že on jediný nemá přes stovku prostě. No. To je... S tím říkaj, nepočítáme těch nezúčastněných. Jasně, no. No a teď k Sanjimu, k tomu se vyjádříme později. K Sanjimu, ano, fotka zase teda divná, dejme tomu. 177. Kolik měl Sanji předtím? 77. OK, je to teda čtvrtá nejvyšší odměna u slamáků, s tím, že jsem překvapen, ale tak už jsem ho předběhnul právě. 177, Sanji zabránil do Flamingovi to, aby nezničil slamáky. Což není moc vážné, protože... Ještě jsem to zlomil nohu. Zlomil jsem tu nohu, pomohl mu Law a teoreticky tam těž nic nespravil. A jde o to, že ale on teď jakoby utíkal před Big Mom. Jde o to, že my nevíme, co se stalo počas toho jedného dňa. A to je právě to, co ovlivní i ten cliffhanger na konci, si myslím. Ale k tomu se ještě vyjádříme. Namita má zase svou nějakou sexy pozu, vůbec nevím, kde se takhle tvářila. Já si prostě myslím, že Absalom po něj jde a rubí fotky tady. Je to dost možný, ale teď Absalom naposled byl mimo, ne? On přece z toho lodí odjížděl... No rozumím, no...
ale jakože je novina teda z celosvětový. Čiže prostě on napísal sám, že u všetkých velkých momentů. Absolutně. Je divné sice, že se počas jedného dňa na dresse dostal tam a věděl, že tam něco stane, ale... No každopádně na mě má 66, takový satanský krásný číslo, no, na mě, tam mě to sedí, 16, takže... tam mě to sedí, protože why not. Chopper, proč když všichni jsou zúčastnění, proč Chopper by to taky nestoupilo pade? Proč zase z něho musí si Oda udělat srandu a dát mu prostě jenom texto berý svoje? Protože on je... Není domácí mazlíček, není vole, prostě no, už ale, dlouho ale, není. Ale je tak chápaný, že bazvěratka, všichni má takový obrazok, čemu dáš, takový obrazok tam a čemu dáš prostě. Tak a proč nevyfotil ve formě, když byl proměněný? No tak to mohl, ale bohužel neurobil to a nedostal odměnu. No a Brook je tam má fotku z koncertu. A mě tak žluto, no. A Brook těž. Ale Brook třeba, to je jediná postava, která mě to nevadí, a já si myslím, že má ještě moc, protože Brook podle mě od doby, kdy měl Thriller Bark, neudělal vůbec nic. Ta Brook mě přijde ze všech slamáků úplně nejvíc zbytečný. Odpíš mě, nevím, kdo si ho vytil. Ty už to nějak furt posuváš. Za chvíl nerobí nic od... Za chvíl už tam ani nebyl, vole, jo, no. Teď se vysral na Lebůna, vole. Ne, jako Brook mě celkově přijde hrozně zbytečný, fakt mě přijde hrozně zbytečný a myslím si, že by tam ani nemusel být a nic se nestane, o nic nepřijdeme. Já nevím, Brook si tam dává těch svých vtípky, které ještě nějakým štěnou furt fungují a tak. Co kluci to děláte? Hmm. Aha, vytočíte, sorry. Dobro, pojď. No. Teraz nám úplně prerušil Nini, úplně to dojba. Prostě podle mě Brook tam může být, podle něho ne. Ok, no a ten závěr, Sanji. Sanji tam jako jediný má u wanted posteru napsaný Only Alive, jedině živého. To je jediná známá odměna, kde to napsané u nikoho. Takhle, proberem si důvody. První, já ho teda řeknu, protože to je jediný, co si já pamatuju. První důvod je ten, že je dost možný, že se do něho někdo zamiloval. Někdo, kdo je u marňáků. No, Marňák. Nebo Big Mom. Marňák. Já sázím na Big Mom! Už jsem ti to hovoril, že to nemá žádný... Ale to je nezájem. Prostě jediný, kdo může nějak ovlivňovat nějaký chod vo světě, jsou ten Rubito a Gorosei. Protože ty celý riadě... A Big Mom. Sorry. Čas to Big Mom, čo Big Mom zrovna by to nějaké... Protože tu stáš pekata a já úplně vidím tu linku toho vtipu. Kdy ona si udělá prdel z toho, že po Sanjim konečně někdo jde a je to tlustá, nenažraná svině. A to bude to, no ne, to bylo to nebyli, to byli chlapi. Někdo ti volal. To byli chlapi, nezájem. No. Prostě anyway, dobré, tak. Ne, jasně, ten Rubí to, ne Big Mom. Ok, ti jediní můžou ovlivnit ten chod. No, čiže buď se tam někdo z nich zamiloval, ať my se o tom bavili a... Sorry za tento technický problém. To se přestalo. Každopádně to zamilování by se mi líbilo asi nejvíc, skrz to, že by dávalo k Sanjimu charakteru docela smysl do doby. A konečně, no Sanji by možno aj nějaká pěkná možno by byla s ním. A jde o to, že si myslíme, alebo teda aspoň já si to myslím, že tu jde s tímto zamilováním, že to je nějaká linka, kterou teraz Oda nadhodil, kvůli tomu, aby neskôr to nevyznělo, takže to bylo vycucené sprosta, kvůli tomu, aby něco nějak mohlo pokračovat děj a samokon se nějak pomohlo. Protože já si myslím, že tato linka je nadhodněna právě kvůli tomu, že neskôr budou slamací potřebovat nějakou pomoc od někoho, něco, že buď se prostě budou někde uvezený, aby jich někdo pustil, alebo aby jim dal někdo nějakou informaci, alebo tak. A zrovna přijde někdo ten za Sanjim a dá mu tu informaci kvůli tomu, že je do něho zamilovaný. A nám bude žárlit a pak zjistí, že ho miluje. Ještě teda prvá věc. Jo, mě to ale ještě to ukončíme, mě to hodně připomíná vlastně celou tu linku z Boa Hancock. Hej, to si což je to tak. Je to. Druhá věc, co se může stát. Může to být princ. Je to teoria Mr. Prince, kvůli Little Garden, který se tak představil Krokodilovi. Ne, to vlastně bylo až na tom Rainbase. Já si myslím, že ale on sám se to neuvědomuje, že je princ. Neuvědomí si to a podle mě to ani princ nebude. Já si myslím, že to je prostě moc easy na Odov štýl, aby toto nádhodilo. Je to moc easy, ale kolik lidí by to nenapadlo, víš? Ne, jako je to easy pro ty fančmakery, víš? No? Je to easy vysvětlení pro fančmakery, co to třeba tak žerou, jo? To je pravda, že pro ty... Ale koho by napadlo, když celou dobu tam nebylo nijak naznačeno, jakoby, jo? Jo? Proč vlastně? Proč by vlastně on měl být princem? Nemáš to odůvodnění. To, že nezná svoje rodiče, kteří by mohli být nějaké královské kdo. Vela lidi dává důvod kvůli tomu, že Zoro nikdy neoslovil Sanji. No, což je taky pravda, no. No, ale zase Oda na to odpovedal ve SBSku, že prostě on nemá pocit, že Zoro by ho mal oslovovat Sanji, že... Jo, cítí to tak, že prostě... Že oni nemají taky ten vzťah. Abo teda od Zoro nemá vzťah. Přitom jako taký bromance tam, jo. Čiže to je ta druhá teoria, která... Ne, podle tebe ne, jasně, ale podle mě by se líbila. Mě by se líbila i skrz to, že třeba vzhledově je hodně podobný do Flamingovi a podobně, jo? Takže vůbec bych se nezlobil za tohle. No a máš třetí věc?
Já ne, ty hej. Já nemám. Ještě to byla tři věci. Takže vlastně... Tak... Já jsem myslel, že mě něčím překvapíš. No, jako... Hele, ještě je dost velká možnost to, že oni ho potřebují k něčemu. Jako je no. Sanji, jo. Proto ho potřebují život, což je logický, ale teď samozřejmě by bylo jakože záhodno tápat nad tím, proč by ho potřebovali. No ale jak by ho mohl něco ukrást právě třeba Big Mom. Jak by ho potřebovali teraz? Je otázka, proč by mu dali iba 100 milionů? Albo až 100 milionů? To je pravda. Proč mu prostě nestačovala ta odměna plus ty 50 milionů? Proč mu museli dát rovno kostouku? Spravil něco? A kdyby bylo fakt super important, tak proč by mu prostě tam nedobili 200 rovno? Albo něco, aby ho prostě všetci podmožili. Jo, chápu, no. Ty lovci odměna, aby ho chytili. Hmm. Tak tohle je určitě taky zajímavá jakože možnost, no, to je ale myslím, že všichni tři, nebo takhle, že všichni se jakoby shodneme, že ta první je asi nejpravděpodobnější. Ale já si stejně myslím, že přijde čtvrtá Odova možnost. Ne, já sázím na čtvrku. To je pravděpodobnější. Takže tak no, takže celkově ta kapitola byla prostě, jak vidíte, na tři skala. Ale boží, pro mě 10 z 10. Já souhlas, 10 z 10 a podle... od Kaida. 10 z 10 je to. Chtěl jsem říct podle době. Naprosto fenomenální, spoustu informací. Vidíte, že i my jsme se fakt roztáhli s tím kecáním, je to přes 30 minut určitě. Dalo se to určitě fakt o všetko možnom rozprávat. Prebrali jsme skoro každou stránku detailně s tím, že ani jsme nějak neuvádzali svoje dojmy, ale skoro informace, alebo co by mohlo být, nějak jsme rozmýšleli, foreshadowing a diskutovali o tom. Čiže doufám, že i když je to trošku dlouhé to video, tak se vám bude páčit a nebude vás nudit. A samozřejmě se těšíme na ty dlouhatánský komentáře. Tak dáte vědět určitě. Dobře, od nás je to tedy vše, my se těšíme, příští týden má One Piece, nejenom cover, ale i dvojstránku barevnou. Má farbu, že? Jo, má. To zase bude ale jako nějaká letní akce, ale u Slamákovic na koupáku nebo něco. No, to už není kvůli tomu, že ta dresa skončila ten banket a tak. No jasně, jo. No, budou tam zase klastat určitě. Ale já se těším na ten cover, kde bude klasický Luffy. A možná i bude klasický Luffy, možná bude zase nějakým jiným štýlem. Jaký byl nakreslený jako opička nebo něco. No, vidíme. Myslím, že se můžeme rozlučit. Sledujte růžové opice a těšte se na další díl. Mějte se, čau.